Srdečně vás zdravím u dalšího webináře. Vítejte, vítejte. Včera mě to nevyšlo, bylo toho více, tak jsem to přesunul na dnes. Snad tu někdo budete, takhle mimo čas pravidelný. A já nebudu asi čekat a hodně plácat. A podíváme se na to dnešní téma, který vlastně je víceméně navazující na tu předchozí arkánu. Takže už podle toho názvu vám může dojít, že si teda budeme bavit dál v těch energiích toho vyselce, v energiích toho zřeknutí se a popření. A já jsem si zase, jako je mým zvykem, připravil pro vás tady takovej pohled, který doufám bude i prakticky užitečný, víceméně, že vám to nějak pomůže s další prací na tom rušení těch starých programů, těch, co jsou nefunkční, těch způsobů, jak tyhle ty nefunkční programy můžete vlastně rozkrývat, je vícero, de facto vlastně v té první části té duchovní cesty takzvaný, víceméně většina lidí dělá to, že se odnaučuje to, co se naučila. A asi jde o to, že se budeme dneska dotýkat nějakých základních věcí, které už jsme rozkrývali vlastně, když jsme se bavili o tom, co se stalo v tom ráji a o tom plodu, o tom sebeuvědomění, o tom utrpení, o těch kletbách mezi mužem a ženou, jo, o tom, k čemu vede ten plod toho vědomí, toho sebeuvědomění, který předává ten Aish vlastně dostává to od té Aishi. Vlastně to není ani muž, ani žena, jo, ty konotace mužsko-ženský jsou vlastně zkreslující to, ten význam to víceméně nemá, ale můžeme se na to takhle podívat. Takže to je jedna věc, na to budeme asi navazovat. Asi se i dotkneme toho, že ta společnost jako taková převzala tu roli té rodiny. To znamená, že společnost je ta, kdo vychovává toho člověka. A má mnohem větší vliv teda na výchovu než ta rodina v dnešní době. Což je zase dlouhodobý proces, který nějak souvisí. Už jsme si to objasňovali, jaký to má vlastně souvislosti. A ještě se k tomu samozřejmě dál budeme dostávat. Říkali jsme si i o dualitě, jo, když jsme mluvili o dvojce, o té dualitě a o tom vlastně, jak souvisí ten rozdíl mezi tou dvojkou a tou trojkou. A protože ta dvanáctka je vlastně trojková záležitost, tak i toho se to týká. Je to to přemostění té duality. Ta trojka je vlastně ten trojúhelník, to, co vlastně vyjadřuje a vyrovnává ten rozpor těch dvou, tak je vlastně ten třetí bod vždycky. Takže ta společnost podle toho tak vypadá. Já vás zdravím. Kdo jste tady, tak mě napište, jestli mě slyšíte dobře, jestli to nemám dát hlasitějc. A my teda nějakým způsobem nejsme úplně zralí jako společnost. Jo, lidi si myslí, že
když prostě se tady uvolní ty technologie a jo, rozkryjou se všechny ty zadržované takzvané pravdy, takže všechno bude jako v pohodě. Když porazíme ty satanisty, porazíme ty, tu temnou stranu takzvanou, jo, ty korporáty a ty, co jsou nad těma státama, co to teďko řídějí, ty různý iluminháty a další hnáty, takže jako to se vyřeší a že to všechno už bude v pohodě, ale já si to jako úplně nemyslím. Myslím si, že v první řadě člověk a to lidstvo jako takový, nebo člověk asi takhle se to nelze brát, protože individuálně, když to budeme se na to dívat individuálně podle člověka, tak každý to má jinak. Ale společensky, jako dohromady, ten kolektiv v tom výsledku, ta společnost není úplně připravená pustit to nebe, po kterým prahnou, tu touhu, jo. V tom ráji jsme si tam říkali, že to ten dluh, jo, ten první hřích a tu touhu potom nadbytku, že jo. Takhle jsme o tom mluvili, takže nejsou připraveni pustit to nebe a proto žijou potom to peklo, vlastně, jako společensky. Takže to je první důvod té nezralosti toho lidstva, ale ta nezralost prvotně spočívá v tom, že neumíme vlastně vůbec ovládat nejenom svý tělo, ale hlavně duši a ducha. A proto ve výsledku je to tak, jak to je. Jo, já jsem někdy roku 2004, tuším, jsem tak jako měl takový vhled. Tehdy jsem dělal teurgii a různě jsem komunikoval s různýma bytostma, andělskýma a tak. A tehdy jako jedna z takových bytostí do mě vstoupila, řekněme, můžeme to takhle jako nazvat. A promluvil jsem, jako, že nebude klidu na zemi, dokud se veškerá vůle lidstva nesjednotí s vůlí prozřetelnosti. Čímž je obsaženo vlastně to, že dokud se to nesjednotí, tak tady vždycky bude ta dualita, vždycky tady bude ten souboj věčnej toho takzvaného dobra a zla, ale ve výsledku je to trošku jinak všechno, protože je to spojeno, jsou to spojené nádoby a vlastně čím více bojuje za to nebe, tím více tvoří to peklo. A čím víc to peklo se snaží jako dělat to zlo, tak tím víc tvoří to nebe. Paradoxně takhle to je. A tak se jim to všechno sype vlastně, obou dvou stranám víceméně. No a my teda v té historii jsme prošli spoustou jako nějakých, řekněme, životů, zkušeností, nejde ani tak o ten počet životů, jako o tu zkušenost, kterou jsme nabyli. Takže máme něco za sebou, máme tedy nějak jako determinovaný ty smysly, máme nějaký ten smysl toho života, nebo nemáme, to už záleží, jako co je smysl života. Mně se líbí ten v jednom nějakým jako asijským filmu to bylo, že ten hrdina tam na konci došel k tomu mistrovi na té hoře a ptá se ho teda, co je ten smysl života, a mu říká: smysl života, hlava mrtvé kočky. Takže co je smysl života jinýho než tohle? Ten smysl je vlastně ta přítomnost, tak to je ten smysl jako takovej pro mě aspoň, to, co se děje v té přítomnosti, je tím smyslem, skutečným smyslem.
to všechno ostatní, co si o tom myslíme a tak, jsou vlastně už jenom nějaký konstrukty. Ale my jsme se v té historii zařekli, něco jsme zakleli, něco jsme jako zaříkávali. Jo, takže tam je buď nějaký jakoby zakřiknutí na úrovni té páté čakry, zavření, neschopnost něco vyjádřit, neschopnost promluvit, neschopnost použít svůj hlas, hlasovat, souhlasit. Takže vymezení se proti souhlasu, takže nemůžu souhlasit s nikým. Jo? Nemůžu nikomu dát svý slovo. Nebo nemůžu vůbec mluvit. Nemám žádný hlas. Nebo naopak přebití tý páté čakry do té ukecanosti, do toho, jakože všechno musím vyjádřit, všechno musím vykomunikovat, všechno musím ze sebe vysypat, ale vůbec neslyším, co se děje kolem mě a vůbec nenaslouchám tomu, co mi říkají ti druzí. Jo? To jsou ty dva extrémy. Samozřejmě to jsou dva extrémy, my se nemusíme být v tom extrému, ale pohybujeme se někde mezi tím. Takže mně se třeba taky líbí ten příklad s pánem prstenů, se Sarumanem, a s tím, jak vlastně zradil, jako byl pět čarodějů, že byl posláno do Středozemě, aby teda pomohli jako vyslanci těch bohů, jakože Majár, nižší bohové vlastně to byli, jo, Gandalf byl Olorin, že jo, a Saruman byl vlastně jako jeden z těch pěti, který byli poslaný, ten jakože nejmocnější, který měl vlastně tu chytrost, byl ten jako chytrák, největší inteligenci, jo, tím pádem nejlepší předpoklady, proto byl on i ten vůdce té rady. Ale nakonec je to ten zrádce, který podlehne tomu vlastně té úrovni toho spasitelského syndromu většinou, toho komplexu, syndromu komplexu spasitelského, kdy vlastně přistoupí na tu vůli toho Saurona, podlehne tomu vlastně, protože se to shoduje, protože ten Sauron taky chce, aby tady byl konečně pořádek, aby ten chaos, co v té Středozemi vládne, konečně skončil a byla tady jediná vůle, která to pořádá a má ten skutečný pořádek. A ta vůle je vlastně nejmocnější, takže on jako chytrý to vidí, že Sauron je jediný, kdo to může zvládnout, takže ten nejtemnější je vlastně ten nejmocnější, je jediný, kdo může vlastně nastolit ten řád. Jenže zvrhne se to v tu jednostrannost té vůle, v tu, jo, v to znetvoření, namísto tvoření a stvoření. To znamená, jako, už to nejsou elfové, ale stanou se z nich skřeti. Jo? Ty skřeti vznikly tak, že mučili zajatý elfy, a tak je vlastně tak je pokroutili a znetvořili, až se z nich staly ty skřeti. Jo, tak vznikly první skřeti, takže jsou to ty nejkrásnější bytosti, které podlehly tomu utrpení de facto. Tomu vlastně největšímu utrpení v tom životě. A ty elfové jsou nesmrtelní v tom příběhu. Jo, takže to jsem chtěl jenom tenhle ten, jakoby, podívat se na to takhle, že to utrpení to, před tou smrtí nějak jako je ten archetyp, že vlastně vždycky to utrpení je tak velký proto, aby ten člověk mohl dojít k té změny, protože ta smrt není nic jiného než změna. Ve skutečnosti nemůžeme zemřít, ve skutečnosti ten duch je nesmrtelný a je to je vlastně jenom přechod, jo? Jako byste přešli prostě, jo, Gandalf to říká pěkně, když projdete tou dešťovou záclonou a v dálce uvidíte ty bílé břehy a v dálce daleký zelený kraj, nebo tak nějak to tam říká. A
Zvuk v pořádku, super. Takže to jsem chtěl jenom zmínit, protože tohle to nám k tomu patří. Jo, ta zrada toho rádce, jo, že ta zrada může přijít jenom od rádce, nemůže přijít od nikoho jiného. Už ta čeština to krásně říká. Jo, to znetvoření, to, tím utrpením jsem chtěl jenom tak jako ještě vypíchnout, že to utrpení je teda současně jakoby destruktivní, ale současně iniciující záležitost. Že vlastně nic negativního není negativní veskrze jenom pouze negativní. Vždycky je to spojené s tou pozitivní stranou věci. To všechno zlý je k něčemu dobrý. A všechno dobrý je k něčemu zlý. A to je takhle propojený, to je ten paradox toho života. Taky bych asi zmínil příběh Jonáše a Verliby, že ten s tím vlastně taky souvisí. Jo, nevím, jestli to znáte, jenom tak jako to stručně, prostě úplně to zestručním, jenom tu esenci, to znamená prostě Bůh tady má nějakou zprávu a protože mluví s Jonášem, tak to řekne Jonášovi, ať jde do toho města tam, kde se děje něco špatně a řekne jim, co mají dělat. A to je ten okamžik, vlastně, kdy ten Jonáš si říká, no tak jako, to je skvělý, ale já to jako prostě neudělám, protože ty lidi jsou úplně zmatený, oni vůbec nevědějí, co dělají. A já když tam přijdu a budu jim říkat, nevím, jestli jste to zažili, ale já teda mockrát, když jsem někam přišel, něco jsem začal říkat. Lidem, kteří jsou zmatený, kteří vlastně jsou v tom bludném kruhu, jako ten křeček bubnu, běhají. A ty jim říkáte, co dělají špatně a jak by to měli udělat dobře, tak vás nepochválejí většinou. Neřeknou vám jako, jo, díky, hele, že jsi nám to řekl. To většinou se tak neděje, naopak. Jdou vám po krku, vyženou vás z toho města, jo? Možná rádi jako přežijete vůbec, jako. Bude zázrak, jestli to přežijete. Jo? A to samozřejmě Jonáš prostě nechtěl, tak jako řekl, že na to kašle prostě. No jo, jenže prostě ta prozřetelnost určila Jonáše, jako. Neřekla to někomu jinému. Protože to byl Jonášův osud, to bylo jeho předurčení, to bylo jeho dotek s duchem, to byla jeho zpráva pro něj, kterou on měl říct, ne nikdo jiný. No a Jonáš teda radši odpluje, no a teď na té lodi se začnou dít ty věci, jo, že přijde ta hrozná bouře, a teď už jako hrozí teda, že všichni umřou. Ale Jonáš, protože jako má to svědomí nějaký, no tak si to uvědomí vlastně, že to je kvůli němu. Přijde za ním to poznání. A oni už tam jako nějak navrhujou, koho vyhodí, kdo za to může, protože vždycky většinou se řeší, jo, když se něco děje, tak se v té společnosti v jakýkoliv, a na té lodi to platí asi ještě víc, tak se řeší, kdo za to může. Že jo? A koho je potřeba obětovat, tak se to většinou řešilo, vždycky se někdo, na někoho se to tam oběť, někdo se udělal to obětí, na něj se navěsilo všechno to špatné v té krizi a ten se obětoval a tím pádem jako ta situace mohla být napravena a usmířena, ty bohové takzvaní, nebo to nevědomí, nebo jak tomu chceme říkat. Je to ten tradiční způsob té oběti, tradiční způsob řešení všech krizí. Vždycky, když je nějaká krize společenská, tak se vytváří oběti. Vždycky, když vlastně
dojde prostě někomu, jo, do nějaký té situace bezvýchodný někam, tak se řeší, kdo za to může, kdo teda za to ponese tu odpovědnost, kdo musí být obětován. No a Jonáš teda to tam jako vidí, tak jako se přihlásí, nabídne se, že jako, že on za to může, jo, nějakým to tam jako vysvětlí, oni teda nejdřív nechtějí, jako, protože to vybrali nějak tím losem, že jo, na někoho tam něco jako hoděj, ale on teda nakonec je přesvědčí, oni ho teda vyhoděj a tam připluje ta Verliba, spolkne Jonáše a bouře se utiší najednou, jo? Takže opravdu to má ten vliv, že jsou zachráněni. Ale Jonáš musí putovat vlastně břiše té Verliby na dno moře, což je vlastně zase symbolicky se propojuje s tím duchem, jo, že ta ryba jako je záležitost vlastně transformační. Všechny ty prastarý božstva, chaosu, všechny ty symboly od Tiamat, od prostě ty mořský dračice, Leviatan v Bibli, všechny tady tyhle ty obrazy, mají to víceméně všechny mytologie těch prastarých božstev vody. Vlastně se toho týkají. Všichni ti draci, lochnesky, všichni ty obludy, tady tyhle ty mořský, tak to všechno je ten obraz toho, tohohle archetypu, toho propojení se vlastně s tím původním principem, který je teda i genealogický, historický, protože ten život povstává z té vody. Nejdřív jsme byli v tom oceánu, součástí toho oceánu, pak jsme se tam jako nějak jako postupně vyvíjeli, až jsme vyšli na tu souš a tak dál. Ale ten kořen je v tom oceánu. Takže on se vlastně musí vrátit zpátky, činit to pokání, tím, že se zpátky propojí s tím principem té věčnosti, toho ducha jako takového, toho původního, protože odmítl, jo, nebo odmítl tuhle tu věčnost na úkor té každodennosti. A ta každodennost je ta, je ten opačný vlastně pól toho, jako v horoskopu to třeba symbolizuje panna versus ryba, tady tyhle dvě, jo, taky štír versus bík, to má v sobě částečně, ale jsou to tady ty dva póly a v tomto našem případě to bude panna versus ryba. Takže on tu situaci zanalyzoval v té paně, ale neprojevil v té praxi. Proto musí spolknout ta ryba, ta iluze, to, jako, to hledání znovu toho ideálu. Nakonec tam teda jako v té rybě souhlasí, že jo, poká se, činí to pokání, to znamená, uvědomí si, že jako to udělá, teda to, co má, přijde mu to sebeuvědomění, ta sebereflexe, že teda jako asi to neměl odmítnout, že to měl udělat, že to teda ten osud. A ryba ho vyplivne teda na břehu u toho města. A on teda jde. A už jako posílen tímhle zážitkem, znovu zrozen, protože v té chvíli on se znovu zrodí. Jo, tohle ten obraz je vlastně to, že se propojíte s tím celkem, s tím počátkem, vrátíte se až na počátek a pak zase zpátky do toho bodu, kde jste byli v tom životě a jdete dál tou cestou. Ale už svědomím toho počátku, už svědomím toho, že tam je ten počátek a že to není jen tak beze smyslu, ale že ten osud, ta cesta má nějaký smysl a že součástí té cesty, které se většinou nikdo nevyhne, nebo já teda nevím jako o nikom, kdo by se vyhnul utrpení v tom životě. Jo, je to ten obraz té malé mořské víly, která vlastně v těch chodidlech to vědomí, tak ty chodidla jako kdyby stoupala po nožích, že jo. A proč to tam je tenhle obraz?
co vás nejvíc dostane do nohou. Jo? Jako nejvíc vás dostane do nohou právě ten negativní pol, ta bolest. Jo? Stejně jako nejvíc člověka zachvátí nenávist. Když někoho nenávidíte, tak na něj myslíte stokrát denně. Když ho někoho milujete, tak třeba jenom 12krát, 15krát. To je rozdíl v té intenzitě. Takže nás to navrací k něčemu. To bolaví nás navrací k té podstatě. A k tomu naplnění té cesty. Takže doufám, že jsem to teď nezesložitil tímhle obrazem, že jsem to jakoby ukázal vám obě dvě ty polarity toho, že jsou věci, které vlastně potřebuji přijmout v tom životě, ale samozřejmě je v pořádku být prostě zdravý, šťastný, bohatý, jo. A asi není v pořádku úplně, ale jenom pět teda na tom, jako, na tom svým, jo. Na tom, jako, prostě, na tom, jak já to chci, a to, jako, je všechno. Protože to vždycky narazí právě na tu zeď té nutnosti, toho utrpení a toho osudu, který ve skutečnosti nás chce víc jiným směrem. A my většinou jako úplně nejsme nastavení tak, aby jsme, nebo málo kdy jsme nastavení v tom životě tak, aby jsme to, co potřebujeme, i chtěli. Jo? Většinou právě toto téma, protože spousta lidí v těch minulých životech tohle rozdělila, to potřebu a chtění, jako jsou dvě různé věci a v tom životě se to pak manifestuje. Jo? Určitě je tam důležitý si uvědomovat teda ty své limity, ty omezení. Jo, aby to, mně se líbí takový ty poslední věty před smrtí, jo, těch hrdinů. Vždycky, buď v těch filmech to vidíte, nebo v příbězích. Jo. No, prostě o tohle se postarám já. Řekne Kili, jo, a umře. Jo, a že to je zajímavé, že vždycky jako je to takové jako anti, jo, že o tohle se postarám já a vůbec se o to nepostará. To chtění, jestli tam není ta hranice. No, přijde mi, že děti občas jako vědějí, co jsme zapomněli. Možná proto se bojí tmy. A my už ne. Možná bychom se měli jako trošku víc bát tmy. Toho, co nevíme. Dotknu se ještě dalšího tématu, protože to s tím zase souvisí. A to jsou vlastně rozdílnosti mezi mužským a ženským tělem. Nehledě na to, jako co nějaká korektnost, tady šílenství a hysterie tvrdí, tak prostě muž a žena není to též. Já to jako vnímám tak, že to tělo, máme zrovna to pohlaví, který v tom životě potřebujeme a dovede nás právě k tomu, co potřebujeme. Protože to mužské tělo je jinak nastavený než to ženský a má teda výchozí jiný kvality zesílený a naopak některý zeslabený. A ženský taky. Jo. Řekli bychom, že třeba když se koukneme na rituály zasvěcení do mužství a do ženství, když si rozebereme tu principiální, jakoby tu esenci toho, jenom to takhle zestručním, to nerozpitvávám, tak bychom řekli, že ten muž je teda tím yangem, uvnitř má yin, tam má tu animu, kterou má střežit, tu čistou princeznu.
Pokud ji tam nemá, tak je ten problém právě, když převládne ten yang venku. A proto ty muži se zasvěcovali té přírodě při nějakým buď lovu nebo rituálu, který je jako, jo, že museli zůstat na jednom místě, jo, spoutaný určitým způsobem s tou přírodou nebo v nějaký nekomfortní, úplně velmi situaci, v ohrožení života. Jo. Ty rituály samozřejmě jsou různý, jako upravený podle těch kmenů, každý ten kmen to má různý, ale ten smysl vlastně je, že ten muž dochází k té supervizi jakýsi, k tomu záměru, cíli a k tomu jako způsobu, jak se k tomu záměru dostat konkrétně ještě, jo? Že to musí být jako konkrétní, může být jako prostě budu hodný. Ne, to je prostě naprosto konkrétní až do hmoty, jo? Až do reality konkrétní. Týká se to konkrétního povolání nebo konkrétní, jako konkrétní práce, hmotní práce pro toho chlapa. A ten muž, ten jeho zdrojový kód je teda to myšlení. On jako vlastně bychom řekli, že to prioritní u něj je, že to dávání je jako přijímání. Jo? Muž, když dává, tak přijímá. Žena, když přijímá, tak dává. Jo, jako primárně. Samozřejmě máme muže i ženu, takže to potřebujeme mít oba dva póly. Jo? Ale primárně zdrojový kód je tento. Takže ten muž je jakoby v tom myšlení víc ponořený. A tím pádem by se ho týkali i primárně, může být víc uvízlej v těch myšlenkových koncepcích a myšlenkových vzorech. V tom, že něco nějak je. V tom, že takhle to je. V tom, že už vím, jak to je. A už mě nikdo nebude nic říkat, jak to je. V tom může být velmi uvízlej, protože je to jeho zdrojová síla. Ale vlastně je to ta síla, protože ten muž má být, prostě chlap nemá být jako omáčka, která neví, co si myslí, neví, co má říct, neumí stát za svým názorem. To takhle nemá být. Chlap má říct, nebát se říct svůj názor a postavit se za něj a jakoby bojovat za ten názor, nebo bojovat, abych to tak jako neskreslil, tak bych řekl jako pevně stát, jo, bejt pevný vlastně v tom názoru, bejt nebo názoru, být pevnej v tom, kam jdu, aby to zase nebylo konstrukt, protože to je právě to zkreslení. Jo? Když si z toho udělám jenom ten názor, že tohle je ono, tak je to to zkreslení. A je to ten myšlenkový konstrukt, který mi potom brání tam dojít, právě paradoxně. Ale jestliže je tam ta vize toho cíle a vidím tu cestu, jak se k tam dostanu, tak je to úplně o něčem jiným. Jo? Zase ta žena je teda navenek jinová, uvnitř jangová. To znamená, že to zasvěcení bylo vlastně to menarché, což probíhalo původně ve tmě a tichu, původně v jeskyní, původně v chrámech v jeskyních, protože to byly ty nejposvátnější ženské místa původně zdrojově. Až potom se začaly stavět kamenné stavby, které vlastně si ten chrám jakoby, jo, znázorňuje tu jeskyní svým způsobem, protože je to z kamenů. Jo. A ty první chrámy vlastně, jo, tam zase je to zkreslení, protože jakoby to byl jako výraz toho spojení mezi tím nebem a zemí, ten chrám původně.
ale až později se z toho udělalo jakože se povrchní výklad, jo, povrchní způsob výkladu. To znamená, nemáme obdělávat jako kdyby to svý energetický pole, duši a ducha a vlastně tohle pěstovat, ale pěstovat nějaký plodiny a pěstovat nějak, jako obdělávat zemi a tak. Jo, zkreslení toho, že máme se milovat a množit se, znamená, jako máme se milovat a množit to, jako to milování se. Milování se v tom smyslu milování toho života, milování těch různých úrovní sebe sama. Ve všech těch úrovních, takže to můžu potom stáhnout na celou planetu, na celý vesmír. Jo? Takže k tomu nám slouží potom ten čas, aby jsme s tím mohli pracovat. Potřebujeme v tom prostoru mít i ten čas jako další jednotku, protože jinak by ten život nebyl možný, že vlastně my tady existujeme jenom díky času. Kdyby neexistoval čas, tak tady nejsme. Tak tady ani nemůžeme být takhle v téhle formě, v jaký tady jsme. Takže určitě jsem chtěl jenom naznačit, zkráceně, že to souvisí i s těma rituálama, s tím, že ten zdrojový kód je nějaký, že teda ta žena vlastně má nějaký teda historicky potlačený méněcenný části. Že i ten muž má historicky potlačený méněcenný části. Že dneska prostě to není podporovaná. Ta ryze ženská energie a ryze mužská je vlastně degradovaná. Je to prostě sploštělý, aby to bylo unifikát, aby to bylo prostě hermafrodit, muž a žena. Ale vlastně ten proces je ten, že ten si potřebuje stoupnout do síly toho svého pohlaví a pak z té síly navázat na tu opačnou část. A když nezačínám tím mužem, když jsem muž, tak o to hůř mi to jde vlastně. To hůř se s tím jako budu popasovávat potom, protože nezvládám ten základ fyziologický, to svý tělo. A to já potřebuji jakoby začít, jo, toho fyzického. Takže, co bych tomu ještě řekl, no? Je to taková cesta od mysli k rozumu, od emocí k citům, řekněme, od nějakého chtění krizí volbě a od nějakého nevědomí k vědomí. Jo, v těchto principech bychom se měli dívat a pohybovat. Přičemž všechna ta síla se vždycky projevuje v té krizi teprve. Teprve, když přijde nějaká krize, nějaký to utrpení, tak se teprve vynoří, kdo jaký je. Vynoří se náš charakter, vynoří se naše síla, najednou se aktivizuje. To jsme ani nevěděli, jakou máme sílu. Jo. Vynoří se inteligence, jestli jsme schopni řešit tu situaci, která to před náma nastává. Jo. To všechno. A nebo na ty opaky, jo, ta naše slabost, bezcharakternost a hloupost se okamžitě vynoří v té situaci. Takže krize je výborná. Jo, je to ten marnotratný syn, jo, to jako prostě, to není od věci si zkusit, jo, sáhnout si až na dno. A i ten marnotratný syn si to uvědomil, až když neměl co žrát. Až když žral s těma prasatama z toho koryta, tak mu to došlo. Jo, že vlastně co dělá. Do té doby ale ne. A je teda na nás, jako kam až to necháme zajít, jo. Přitomž jako ten čas to svědomí přitěžuje. Vlastně ho stíží nakonec tak, že už ho nejsme schopni níst potom, to svědomí.
A většina se ho potom, pokud to nevyřeší, snaží zbavit nejrůznějším způsobem. Jo? Jde o to, jestli to vůbec jde. Jestli to není jenom jako, že si jako vystavím nějakou zeď mezi tím, ale ve skutečnosti jsem s tím dál spojený. Že jo? Takže určitě nějaký řešení bych viděl v tom, jak přistupujeme k těm věcem, k těmhle stavům vnitřním, jakým způsobem vlastně s tím pracujeme. A ono týká se to té duality vlastně, týká se to opět toho mystéria té dvojky, té polarity toho života, těch paradoxů toho života. Pokud nepřijmeme, že tady je ta živá a mrtvá voda, že tady je vlevo, vpravo, vepředu, vzadu, nahoře, dole, že všechno je tady dvojí, že neexistuje nic, co by nebylo dvojí, tak se nám může dost ulevit ve výsledku, když tohle mystérium té duality v jednotě pochopíme. Navíc jsme potom schopni právě projít i touhle bezvýchodnou situací, projít i těmahle procesama vlastně toho veselce, projít tím utrpením, tím ukřižováním toho ega, projít tím vlastně vzdáním se, jo, té bezvýchodnosti, do které jsem se dostal. Protože jsou určitý chvíle, kdy se člověk jako potřebuje umět vzdát taky, ale jsou zase chvíle, kdy potřebuje jít a neohlížet se. A je důležitý to rozpoznat. Jenže na to není žádný jako slovní poučka nebo něco, jako že bychom, když jste v bodě A, tak takhle. Ne. To takhle prostě nefunguje. Jediný, co je, tak jsou techniky, ať už na úrovni nějaké jako psychiky, nebo na úrovni nějaké energetiky, kdy se učím pracovat v rámci svého těla, duše a ducha, tak to jo, máme nějaké techniky, máme nějaké způsoby poznávání, aby jsme to uchopili. Ale pokud nám tohle to nefunguje a já prostě nemám v tom srdci ten radar aktivovaný, anebo ho mám aktivovaný, ale špatně jsem nadefinoval ty mapy, no tak mi hlásí blbosti ta GPSka, prostě mě to vede úplně někam do háje, hlásí mi to, bude odbočka, tam žádná není. Jo. A já to vlastně jako úplně jinak vykládám, orientuju se podle něčeho špatně. Jo, nebo mám špatné hodinky a přijdu pozdě potom, protože prostě mám špatný čas. Takže ten čas v tom hraje roli. A ten čas ale neexistuje. Ve skutečnosti není. Ve skutečnosti tady ten čas je jenom jakoby další vlastně vrstva toho prostoru. Další jednotka, stejně jako je nahoře a dole, vlevo, vpravo, vepředu, vzadu, tak je taky vrstva minulosti a budoucnosti. A tedy je tady i nějaká přítomnost. Stejně ta přítomnost středová je ale v tom vepředu, vzadu, tak já jsem v tom středu, že jo? Pořád. A ta stejná středová přítomnost by měla být i v tom čase. Stejně jako si uvědomuji, že mám někde vlevo, vpravo a ten střed mám tady, tady stojím. Tohle je ode mě vlevo, tohle je ode mě vpravo. Jo? Tak si potřebuji uvědomit, co je za mnou, kde stojím teď a co je přede mnou. Protože tou svou pozorností to tvořím. A jestliže něco nedokážu vyřešit z minulosti, nepřijímám z té minulosti, tak to tvořím v té budoucnosti a nesu si to do té budoucnosti. Jestliže prostě něco minulého mě si, jakoby, ať už sobě nesu, nebo to nemám zpracovaný, nebo
jsem se s tím minul, tak si to přenáším do té budoucnosti. A stejně tak ta budoucnost, ale ovlivňuje i tu minulost. Celý je to spojený. Není to od sebe oddělený. V tom astrálu, když jsem mi odevřel astrál, viděl jsem jako to, jak to je, vlastně ta vrstva, která je za tou realitou. Ta vrstva, který se většina jako lidí citlivých vlastně zblázní, víceméně, protože tam jako to není úplně pro každýho, kdo neumí rozlišit mezi tím skutečným světem a tím astrálním světem. Tam je velmi nutný ověřovat a být schopen rozpoznat, co je ten skutečný a co je ten astrální svět, jinak jsem na to tata v blázinci, když nepoznám ten rozdíl. A většina, nebo většina, mnoho z těch bláznů, co tam jsou, jsou právě tyhle ti lidi, kteří nepoznali ten rozdíl. Jo, mezi tím, co je skutečnost a čím, co je ten astrál. Ale v tom astrálu, jakoby to naše tělo, když bych se podíval sám na sebe v astrálu, tak uvidím malý děťátko Ivoška až starce těsně před smrtí a současně všechny fáze mezi tím. Neuvidím tuhle svou podobu, kterou mám teď v tomto čase. Uvidím všechny ty podoby ve všech časech toho fyzického těla. A tím pádem tam čas není, tam je jenom prostor v tom astrálu. Tam se můžu pohybovat i vlastně rychlostí myšlenky. Takže opravdu ten čas pro mě nic neznamená, můžu se podívat do minulosti, do budoucnosti. Jako tam čas neexistuje, tam jsou všechny časy. Já si vybírám, na jaký čas se koukám. Tak, jak zaměřuju tu pozornost. Tím vytvářím tu realitu. A každá ta situace v tom životě mě ale má posunout k tomu uvědomění si. K tomu vědomí toho, že já sám jsem odpovědný za všechny své projekce, za to, jak to vidím, cítím, slyším a všechno. Za celou tu realitu jsem odpovědný já, za tu mou teda. Za to, jak já to vnímám. Ne za ty druhý. Za to, co se mně děje. Jak já to vnímám. Ve svým vlastním mikrosvětě. Mikrokosmu. Jak já to mám. Za to jsem zodpovědný. A tím pádem ale, protože to odpovídá tomu makro, jo, tak jsem i spojený s těma ostatníma. To se nemůžu odpojit, říct, jakože já si tady dělám tohle a to se mě netýká. Jo, ta realita se mě týká, protože mě bezprostředně ovlivňuje. Jsem součástí toho kolektivního vědomí. Jsem kapkou v oceánu prostě. Jo, to je jako... A to vědomí je malinkatý, to moje. Není, to je nicotný oproti té nekonečnosti toho vesmíru. Jo? Malinkatý. Jo, to je ten vtip, co se stane, když moucha sedne na Karlův most. No, prohne se, ale málo. Tak asi takový vliv máme tím naším vědomím na to kolektivní vědomí. Jo? Ono se to kolektivní vědomí prohne, ale málo. Protože je to jedna ta kapka. Takže pokud přijmu tu odpovědnost za to, za ty svý projekce a tu realitu, které jsem součástí, tak pak nacházím ale ten smysl úplně ve všem, co se mi děje, ve všem, co prožívám. Teď a tady. V té přítomnosti, protože ta je jediná skutečná. A skrze tu přítomnost skutečnou, já vytvářím tu minulost a budoucnost. Jo? Ovlivňuji přímo. Skrze tu přítomnost. Skrze to, co prožívám. Skrze to, co žiju. Takže kdo nechce tvořit, tak toho tvoří život. Jo? Kdo odmítá účast na stvoření vědomou, ten je tvořen stvořením.
nevědomě. Tedy jde zase o nějakou rovnováhu světla a tmy, o uvědomění si nějakého cyklu života a smrti, protože je to určitá iniciace smrti. Je to to vědomí, že zemřu, že nejsem tady v tomto těle, tak jak jsem, na věky, ale můj duch je věčný, je nekonečný. A tohleto vědomí je zásadní, protože já si to můžu uvědomit třeba taky až po smrti, že jsem vlastně byl celou dobu mrtvej, že jsem vlastně ve skutečnosti nežil tak, jak jsem si to naplánoval, protože jsem se vlastně bránil celou dobu tomu osudu, spíral jsem se tomu proudu toho života, té lásce, tomu přijetí, tomu darování se tomu životu, tomu přinesení toho daru na tu hostinu. A pak si můžeme uvědomit, jak křehká je ta existence. Jo? My tady prostě tady to letí, teď nás minul asteroid velký, že jo? Tady dá toho v tom vesmíru, jako je s podivem, že furt existujeme. Je to tak úžasný, tady těch lidí, co zneužívají té moci, máme atomové zbraně, pořád existujeme. Jako. Přitom ta existence je tak křehká, je tak křehká, jako ještě letíme, že jo, ty planety tady obíhají, my letíme ještě s šílenou rychlostí tím vesmírem. Jsme pokaždý někde jinde. Nikdy to není stejný. I když jsme v těch cyklech astrologických, tak pořád letíme vesmírem. Jako šílenou rychlostí nějaký prázdnotě toho prostoru, když to tak můžeme představovat, bez nějakého času vlastně. Tam ten čas, jako co je čas, jo? Jako co je čas? Oběh země kolem jako slunce je čas. Dobře, no, ale tak jako jaký čas funguje jinde, že? Jaký je čas jinde? Jak plyne čas v jiných světech? Jaký zkreslení jsou mezi těma časama? No, to známe jako podle sebe, viď? Jako jedna minuta nepříjemná je strašlivě dlouhá, trvá věčnost a týden na dovolený uteče jako voda. Jo? Jak je ten čas relativní? Jak plyne relativně? To, co je velkou, jakoby, na to bych se asi podíval, tak je určitě nějaká zaujatost. A to především na úrovni těch mužů je to myšlení, jak jsem říkal, většinou teda v tom mužském provedení. Ale pokud je to ta žena, anebo vnitřně převládá v tom muži ta žena, tak je to spíš to jednání. Tak je to spíš nějaký vzorec jednání, který ten člověk potřebuje vlastně si zvědomit a propustit. A místo něho vytvořit nový. Stejně jako u toho muže. Ten potřebuje vlastně otevřít tu mysl. Přestat si myslet, že už všechno ví. Protože ve chvíli, kdy si myslím, že všechno vím, tak nemůžu zjistit nic nového. Ale ve chvíli, kdy jsem otevřený tomu vědění jako takovému a tomu, že nic nevím vlastně, tohle si uvědomuju, tak může přijít něco nového. Protože teprve prázdná mysl může přijímat. Ta slouží jako přijímač. Jo? A já si ji vyprázdním, tak teprve můžu začít mě napadat ty geniální věci. Ale do té doby mě nenapadnou. Protože ty myšlenky, přesto tam není nic vidět, to čeří tu hladinu a jako nic neuvidíte. Ten odraz tam jako nespatříte, těch nebes. Ale když tu hladinu uklidníte, tak to hned vidíte. A to stejné je na úrovni toho jednání u té ženy. Takže ta žena se potřebuje vrátit do toho těla, uvědomit si, co dělá.
proč to dělá, jak to dělá, co to dělá. Zvědomit si to jednání, aby jednala vědomně, protože to je ta její síla. A pokud jsou tam ty procesy, jo, z toho dětství, z té výchovy, karmy, minulých životů, zaneřádění, tak samozřejmě s tím bude mít problém. Pokud matka je špatný vzor, jo, zase záleží, jaký je ten osobní příběh. Takže některý muž může mít problém s tím jednáním, některá žena může mít problém s tím myšlením. Samozřejmě. A víceméně to tak taky může být, jo, ale v dnešní době teda navíc. Protože právě jsme neprošli těma iniciacema a rituálama, opustili jsme pusíju zdrojovou a o to víc vlastně máme ten problém. Takže kdyby ta společnost, to nebylo takhle, to je ale kdyby nebyly ryby, že jo, tak jako by nebyly rybníky, ale jsou tady prostě. Jsou tady rybníčky a v těch jsou rybičky a teď jde o to, jestli si ta muž nebo žena uvízává na tom, jakože jsem v tomhle rybníčku, ten je v tomhle, jiný konstrukt, tam, tady ten vzor, tam ten vzor, takhle se to dělá, takhle se to nedělá. To je asi to, na co bych se díval, no. A nepodceňoval bych jako tu prima materii, jo, tu hmotu, prostě chemisti. Tu prima materii, jako tady to bylo velký téma pro ně. A já bych to taky nepodceňoval, protože to souvisí s tím životem. A když je někde právě ta zaujatost, jednostrannost, tak tam poznáme už tu posedlost. Tam už je ten člověk posedlý. Tam už jako je zajímavý, že posedlost je vlastně z latiny fanaticus. A fanum znamená posvátné místo. Jo, takže ten člověk je vlastně posedlej tím jedním místem posvátným. Jo, z angličtiny jako fan, je fanoušek, že jo? Fanda, fanoušci. Přívrženec takový vlastně. Že ty přívrženci toho či onoho směru, toho či onoho jednání, materialismu, jo, náboženství a tak dál. Takže to jsou ty věci, kde bychom to asi nejvíc tohle viděli. Kde jsou ty popření, odpory, přijetí. A teď proč vlastně tohle zrovna přijímám? Proč tohle ne? Jo, proč mi vadí tohle a proč mi nevadí tohle? A přitom i pro někoho jiného je to úplně naopak. On si říká, jako, jak to tam můžeš přijmout. Je to úplně jako šílený. Jo, takže tenhle sen Boha, tahle existence prostě trvá. My o tom nic moc nevíme. A teprve se jako děti probouzíme a už chceme hned, jako objevili jsme teprve pár věcí a už chceme hned všechno. Ale nejsme na to jako úplně připravení jako lidstvo. Jo, a určitě potřebujeme si projít teda nějakým vývojem dalším, abychom se k tomu nějak dostali. A určitě nám pomůže nějaký meditace třeba, udělat si ani meditaci. Jo, tam jedete vlastně jakoukoliv myšlenku, relativizujete, něco vás napadne, tak tomu dáte ani tohle, ani tohle. Vezmete protiklady dva a řeknete ani to, ani to. Ani černá, ani bílá. Ani ten, ani ten. Jo? A hraju si s tímhle a vlastně tím se dostávám hlouběji pod to, pod ten povrch té mysli. Pod ty škatulky té mysli, pod to rozlišování té mysli, pod to, že vlastně jako je něco nějak jako takový a makový. K něčemu skutečnějšímu, k nějaký podstatě. Taky meditace, kdo jsem, jo, může mít tenhle výsledek.
když budu klást tuhle otázku a ptát se teda, kdo jsem. Protože řada lidí na to neumí odpovědět, když se jich zeptáte, kdo jsou. Jo? Tak vám začnou říkat nějaké povolání, nějaké něco, škatulky, ale nic to o nich neříká. Ve skutečnosti. To nejsou oni. Takže je to dívání se pod ten povrch. Jo, je to i v té Bibli, že jo. Ono původně je to ten verš jako úplně jinak, že jo. To tam je v Bibli neuveď nás v pokušení, ale původně je vlastně jako ať nás jakoby nesvádí ten povrch těch věcí. Ať nás vlastně nesvede ta hmota, to je ten takový ten zdánlivý, jako zdánlivá existence. Vlastně. Ta hmotná existence jakási. To je ten povrch věcí, abychom se dívali dovnitř těch věcí, abychom se nedívali na povrch jenom, ale abychom se dívali dovnitř, protože to je to skutečné, co tam je. Ne ten povrch, to, co je na povrchu. To většinou moc skutečný není. To je nějaká persona, po ní je nějaký stín, ale to nejsme my, ani jedno většinou. To není to naše bytostní já. To je nějaký jako naučený já a něco, co jsme potlačili. Co jsme zavřeli, protože jsme to nemohli projevit v té společnosti, protože to bylo nechtěné. Nebo jsme si to nedovolili projevit nějakou část, ten pozitivní stín, že jo? Že jsme si řekli, že jako na to ještě nemám, a budem to radši obdivovat tady, jako je, ty seš takovejhle a já tohle nemůžu. Jo? Takže to je ta další část. Tím pádem se dostáváme i taky k nějakému rozpouštění a odpouštění, umění teda věci jako odmítnout, umět věci přijmout, umět teda přijímat i dávat, řekněme, vnímat, kdy a proč co dělám, kdy tohle odmítám, z jakých důvodů to odmítám, proč zrovna tohle odmítám, tenhle program, tohle jednání, tohle myšlenku, tenhle konstrukt, nebo proč se ho zříkám, z jakých důvodů, a kdy co teda přijímám. Jo, co teda opravdu přijímám, co tam opravdu je. A samozřejmě je tam ta rovina, že ve výsledku není co odpouštět, ve výsledku, ale to je ve výsledku. Nejdřív ale teda, když začnu odpouštět, tak mě odpustit sobě. Když odpustím sobě, tak odpustím i těm druhým. Tím pádem, že si ten svůj díl zpracuju, pak můžu mít tu sílu odpustit i těm druhým, co mi udělali. I když zase to může být různý, jo, každý to má zase jinak nastavený, někdo umí odpouštět, někdo neumí odpouštět, někdo umí odpouštět druhým a neumí odpouštět sobě, další neumí odpouštět prostě druhým a sám sobě odpustí všechno. Jo, takže to jsou takové nuance. A zase je tam ta dualita. Zase potřebuji jet v té dualitě. Takže potřebuji umět přijímat, vydávat. Potřebuji umět ale taky odpouštět. Protože je to zase přirozená věc, jo, když se koukneme na tělo. Prostě nehledejme ty zákonitosti někde jinde, než v té přirozenosti, než v té hmotě. Protože ta hmota zrcadlí toho ducha nahoře. Takže ty zákony nahoře jsou vepsané dole a my skrze pozorování té země a té hmoty, té prima materie, můžeme pochopit to, co je nahoře. Ale nesmíme si uvíznout v tom, jako to udělala ta věda teda, že si uvízla v tom, že to je jediný skutečný. Že tak dlouho zkoumala tu prima materii, jo, až se z alchymie stala chemie, Al se jako odendal, jakože Ala nechcem, prostě Al je moc božský. Takže radši něco jenom tak chem, jenom ten
už novej chem. No a tím pádem se nám to tak jako pokroutilo, ale je důležitý teda si se naučit vlastně s tímhle pracovat. Můžeme použít vlastně i to, že celý tenhle proces, i tenhle kurz je vlastně o nějaký kultivaci těch energetických částí v tom těle, psychologických částí k tomu spojených, nějakých archetypů, řekněme. Pak bychom měli nějakou další rovinu, která by vlastně nás učila pracovat jak na úrovni toho těla, duše, tak ducha, jo, s nějakou práci se živlama a tak dál. Ale vlastně ve skrze je to všechno o té kultivaci toho našeho vnitřního pole, toho našeho původního elektromagnetického pole, skrze teda to můžu kultivovat jedině skrze tu lásku, protože když se nebudu milovat, tak se nic nebude množit. To nejde, to neexistuje, to je ten zákon. Že jo? Tedy to je ten zázrak, který je za tím zrakem uvnitř. Jo? A když tam tenhle zázrak za zrakem uvnitř není, tak není ani zázrak venku. To znamená, potřebuji to vnímat prvořadě takto, což ten systém právě se snaží jako potřít a zřeknout se toho právě. Ale jak vidíme, všechno má dvě strany mince. Zřeknout se nějaký zlý tendence ve smyslu toho, že prostě neudělám něco, co by někomu ublížilo, tak může být pozitivní, ale ten stejný mechanismus, ten vyselec, může být velmi negativní, pokud se zříkám něčeho, co pochází z ducha, co mě vyzývá v tom životě. A je na mě, jestli mám dostatek toho spojení sám se sebou, se svým zdrojem, abych to rozpoznal. A pokud to spojení nemám, tak to většinou ani nemám jak poznat. Pak mám teda nějaký berličky, jak to poznat, ale víceméně nakonec to rozhodnutí stejně zůstává na mě. Jo, chtěl jsem říct, že to odpuštění máme v tom těle, děláme to jako kůže, si odpouští, podcením se. Když máme smutek, taky pláčem, odpouštíme si slzama. Jo, i oči si umí odpustit, jako jsme asi něco viděli, co nás rozplakalo. Je to ten jin vlastně, jo, ta voda, ještě je slaná, jo, slza, jako to moře. Jo, je to ten pláč té malé mořské víly. Pak máme teda, jako všichni určitě i spodem, se vyprazňujeme, jo, jak je to vlastně, dokud to smrdí, teda dokud je to v těle, tak to vždycky trošku smrdí. To tak je, ale je to ten proces toho očišťování, odpouštění v tom těle, vyplavování, protože on se to děje na všech úrovních, jo? Nejenom jako na ty fyzický, i na ty chemický, i ty, jako to tělo se neustále přetváří na buněční úrovni, i na ty jako astrální úrovni, i na ty mentální úrovni. Jako neustále potřebujeme vlastně něco přijímat a odpouštět, jo? Něco. A oba dva ty procesy potřebují probíhat současně. Jo? Nadechovat, vydechovat. Vždycky to tak je. Všechno má ty dva póly, jako nejde to od sebe oddělit. A jestliže jako dovolím svému tělu se potit, to je taky dobrý, jako necpat si všude ty, jo, ty spreje a tady tohle, co to zastavuje, tak jako není moc to ideální. Jestliže jako mý zažívání funguje, jo, moč je v pořádku a tak dál, zdravě, dokážu se rozplakat, jo,
nebráním se slzám, dokážu se smát a tak dál. Tak to je přirozený proces, ale stejně tak to musí být přirozený, tohleto odpouštění si je na té úrovni emocionální, astrální, na té úrovni myšlenkový, jo, mentální. A jestli já to neumím, tak jsem potom vlastně velmi diskvalifikován a velmi znevýhodněn, protože mě to ten život otravuje a ty vnější emoce přijímám a řeším něco, co vůbec není moje. To přišlo z toho pole, já jsem to jenom navnímal a ztotožnil jsem se s tím. No a je to. A když to neumím vypouštět, tak to ve mně zůstává. Otravuju se, pak už to tělo si na to zvykne, takže to potom vyžaduje. Jo? Jako, tělo naučíte cokoliv. Jo? Prostě to si zvykne na spoustu věcí. To je jako skvělý proces. Mozek taky si zvykne na spoustu věcí. Srdce, jo? Orgány. Prostě. A je teda důležitý se naučit ten proces přirozený, teda každodenní nějaký večer, prostě si tak jako probrat, jo, ten balast, utřídit si, co teda dneska, jako bylo to něco, co si z toho odnesu, nebo jako, jo, utřídím si, co teda se stalo, projedu si to, odpustím si emocionálně ty věci, které si potřebuji odpustit, které jsem nespracoval a tak dál. To můžu přece každý večer dělat úplně stejně, jako každý jako den jdu prostě na ten záchod, každý den se potím, každý den prostě jo, mám nějaký to odpouštění vlastně. Stejně tak žena má teda tu menstruaci, což je její vlastně zdrojová síla, což vlastně ona je tu očistnou jakoby, nechci říct pračkou, ale takovou tou prostě osobou. Pokud ta žena je v té své síle, opravdu v té ženské síle, tak ona vlastně je docela, za prvý je velmi výkonná ta žena, jako je, zvládne mnohokrát víc než chlap, jako jo. A je vlastně, protože ten probudí toho anima právě, jo? Protože ten animus je probuzený a zvědoměný a ten její vnitřní muž je velmi silný tím pádem, protože ta žena je silná a tím se to upgradeuje, takže ta žena je naopak velmi výkonná a vůbec jako není to ten typ té ženy jako taková ta víla, co tancuje na louce, takový ty moderní ezo, co jsou dneska, co jako jsou ty elfky víly a úplně láska a Ježíš a 5D a všechno. Všichni budeme, kdy už budeme v té lásce a kdy už tady bude to světlo jenom a tak, tak to je to nejčastější vlastně. A souvisí to s tím nepřijetím těch ženských částí méně cenej. Ale taky s tou schopností teda očišťovat se. Protože to jsou ty rituály, které ty ženy měly předávat, nepředali. Jako, a ještě navíc, jak to je zprzněný úplně, jako místo toho, aby si to předali ty ženy mezi sebou, tak prostě tady jako nějaká sexuální výchova a nějaký prostě věci se tady učej, které jsou úplně bezpředmětné. Ale jako dobře, no, prostě to tak je. Každopádně je to zdrojový kód té ženy, která je velmi silný a ta žena, pokud s tím nemá kontakt, tak nemá kontakt se svou silou zdrojovou a tím pádem nemůže to být ta žena, která přijímá ten život i s tím utrpením. Vždycky s tím utrpením bude mít strašlivý problém. A vždycky, když tam narazí na utrpení, tak jako kdyby to zabarví a ta bezvýchodná situace, jo, a neschopnost vlastně v těch příbězích ženského typu je to asi jako nejvíc vidět, to ulítnutí si právě na tom bezpečí, na téhle polaritě a neschopnost přijmout tu královnu smrti a znovuzrození. Jo, to zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější. Jo, ta ledová královna, ta matka, která je ta zlá macecha, jo, která nechce prostě dát příležitost té nový květinový dívce tamhle, co se v rozpuku jako chystá stát matkou. To je ta část prostě,
která vlastně je velmi zatížená, nepřijímaná. To jsou ty kosti, ke kterým se ta žena potřebuje dostat. Jo? Je to ve většině pohádek. Jo? Matka, problém s matkou vlastně vůbec má. Jo? Ta společnost jako taková. Problém má i s otcem dneska už, jo, samozřejmě. Ale ta, já chci jenom říct, že když jsem u těch žen, že jako to odpouštění, ta schopnost vlastně jako se očistit, ta schopnost jakoby pustit ty věci, jo, projít tím životem, vzdát se jakoby toho lpění na něčem, přijmout ten život takový, jaký je, se vším, v celý té dualitě. Vždyť díky tomu je to tady krásný. Kdyby ta dualita nebyla, tak to tady takovýhle pestrý nemůže být ani. A ta planeta, jako já jsem nenašel druhou takovou planetu při astrálních cestách, kde by to takhle bylo. Kdyby to bylo takhle pestrý, tolik klimatu, tolik prostě pásem, tolik jako různorodosti. Jo? A myslím si, že je to základ, že ta žena má přijmout teda tu svou zdrojovou sílu, ten život jako takovej, v tom celku, v té celistvosti. A ten muž teda má přijmout tu dokonalost toho života ve smyslu vlastně toho, ať už náhledu na ten život, nebo těch zákonitostí, jo, a ve smyslu toho, že to nepotřebuje vlastně měnit, že to jakoby nepotřebuje s tím bojovat nebo jo, s tou přírodou, jo, že to není nepřítel. Jo, že ten program tam být nemusí, jako, že ta příroda je špatně a že jako, to tady potřebuje všechno předělat a zlepšit a že Bůh jako to prostě ten imunitní systém máme na prd, musíme si napíchat injekce prostě a tak, jo. To prostě je ten mužský způsob, který je zvrácený právě. Jo, kdyby to bylo propojeno, tak to tak není. Kdyby tam ty rituály, protože když bychom měli tu ženskou sílu, která přijde s tím rituálem, to znamená, ty ženy by se sešly v tom červeném stanu nebo černé jeskyni, jak to bylo na začátku, tam by si zameditovali, tam by si dali to spojení, zjistili by nějaké informace, přišli by s nějakým tématem, něco by se vynořilo. Protože muži jako s tím většinou nepřijdou. A oni by přednesli ten problém a ty chlapy v té hospodě, kde je ten hospodin, jo, s těma dalšíma chlapama, což byl vlastně ten rituální jako prostor těch mužů dřív, to byla ta hospoda, kde se scházeli, popíjeli ten nápoj předků, ty kvašený piva, jo, který je vlastně propojovali, dostávali se do nějakých stavů, což už bylo ale později, už jako úpadkově, protože na začátku to takhle nebylo. Na začátku se do těch stavů dostávali víceméně sami a bylo to jenom jakoby zesílení rituální. Jo, takže křesťanství z toho udělalo hospodu vlastně potom, ale to je zase, bych zabíhal, to je jiný příběh, ale to je jedno. Já jenom chci říct, že vlastně, kdyby to takhle bylo propojené, tak ty ženský nadnesou ten problém, chlapi vymyslí ten způsob a přijde i ten způsob, ten náhled, jak to vyřešit, tu situaci. A je to. A takhle by to bylo v pohodě. Ty ženský by to vlastně, jo, zpracovali, ty chlapi taky. Pak by se ještě propojili vlastně vzájemně, protože i ten muž má v sobě tu ženu. Takže i ten muž může jít do té tmy a do ticha a do jeskyně se ponořit do toho jinu. A taky by to měl udělat asi aspoň někdo, koho to jakoby volá. Samozřejmě ne, že by jako každý to musel dělat. Jo. Vlastně každý není šaman, aby v sobě probouzal takovéhle věci. Samozřejmě. Jo, není na to každý úplně nastavený. A každý mu bude vyhovovat jiný způsob, třeba jo, někomu bude vyhovovat, já nevím, mít prostě něco dělat aktivního, nějakou dynamickou meditaci třeba, než jako jít prostě od někud někam třeba, jo, jít prostě pouť neznámým terénem,
kde jsem v neznámém prostředí, nevím, co se stane zítra, nevím, kde budu spát zítra. A teď jsem v absolutní přítomnosti. Jo. To třeba toho chlapa může dostat do přítomnosti, když prostě je někde na nějaký misi, teď musí někam dojít, teď jde pěšky, v ohledu, jo. Když to vezmu takhle, to může být taky vlastně součást, protože je to taky ta cesta s tím cílem. Jo. Takže nějaký poutní záležitosti, kdy ten chlap se může vyčistit, kdy může prostě být v té přítomnosti, aniž by musel vlastně furt přemýšlet, být v té hlavě, ale spojí se s tou instinktivní částí, se kterou není tolik propojený, to je ta spodní část, vlastně ta ženská spíš. A teď ta ženská teda taky to může mít jako jinak, nemusí se zavírat někam do tmy, že jo. Může to mít tak, že něco dělá, jo, může to mít tak, že se hýbe nějak, chodí taky na procházky, jo. Můžeme si zažít oboje dvoje, i to mužský, i to ženský zasvěcení. A možná bychom měli. Možná, že tahle doba je o tom to vlastně propojit. Že ten člověk, aby byl úplný, tak už dneska nepotřebuje mít jenom to ženský a jenom to mužský zasvěcení. Ale už by měl mít vlastně oba dva rituály, si myslím já. Ne, že by měli chlapi menstruovat, jo, a rodit děti a tak, ale myslím si, že by měli zažít i to zasvěcení vlastně toho ženství. Jo. Dřív to tak bylo, dřív se to tak dělalo, ale to nějak jako už nejde. No, mluvím, kecám už dlouho, já myslím, že vám to snad stačilo pro dnešek, nějaký návody meditace tam byly, příště bychom se podívali dál, asi bych to i příště propojil, ještě bych dojel tohleto. Dali bychom si takovou možná i praktičtější trošku část, nějakou meditaci na to vlastně na to spojení s tím dechem a jo, na to napojení se na ten zdroj víc, zase o kousek. Takže na to spojení s tím šm, jo, s tím spojení s tím abvund bašmaja, vlastně, když bychom to takhle jako zhrnuli. No a takže se máte na co těšit. Doufám, že jste z toho něco pochytili. Všichni vás tu zdravím, kdo jste tady. A příště teda, kdybyste měli nějaký dotazy, tak se ptejte, napište mi. Ve středu bude další astrovlet. A budu se těšit. Mějte se tady krásně. Skládejte básně a prozkoumejte to dnešní téma sami u sebe, jak to máte a na co jste přišli, klidně podělte se, jestli chcete. Tak jo, držte se a krásný zbytek noci.